novému českému rekordu 152 kg. A stanovujeme třetí pokusy. 80 kg na čínce pro Denisu Burkovou. Viktorie Bohumín. Oni se připraví Hreková a Šupíková. Vše připraveno. A nastupuje Denisa Burková pod vedením svého otce, špičkového českého reprezentanta kategorii Masters. Takže Denisa Burková, Viktorie Bohumín. 80 kg. A viděli jsme platný pokus. 85 kg na ložení pro Veroniku Trenkovou.